Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 73. 17. 38. 8. 21. 24. 56. 3. 80. 13. 74. 11. 76. 6. 35. 39. 46. 14. 51. A číslo 19. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 0, 7, 7, 1 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.